Pozdrav, pán. Bůh s tebou. Pojďme. Posíl. A co pak si bude přát? Víno. Dobré. Pivo by nestačilo? Šlechtičně na svatbu. Tak to bude krapet problém. Poslední soud. Sakra. Nedá se to... Bohužel nikoliv. Já mám výhradní... A můžu taky soutěžit. Ale jasně. Ale co... Tak pokud... Omlouvám. Naschle. Já. Bůh tě opat... Prej se tu... No je to tak. Jdu do toho. Pravidla znáš? Ano. Já zatím... Naschle. Ještě jednou gratuluji. A tady, jak jsem slíbil, soudek nejlepšího vína v kraji. Díky. Pozor. Smilujte se. Já to všechno připravil. Já. Nevíš něco o bloudilé duše? Možná něco vím. Prosím tě, Koniáši, už jsi mi jednou pomohl a chtěl bych tě poprosit znovu. No jo, máš pravdu, Jindřichu. Nebudu ti lhát. Zajímám se o okultní nauky a nějakou tu alchymii. Není to žádný babský čarování. Je to věda. Co přesně bys potřeboval? Pomoc jedný nebožačce z Ledečka. Chodí za ní v noci.
To, co říkáš? Je to tak. Straší tam. Straš. To jsem chtěl slyšet. A ty je... Rád bych znal, ale jediná kniha... Teď ti nerozumím. Zaříkání je psaný v zakázané knize a... Mám tu knihu ukrást? Jestli potřebuješ zahnat revenanta, tak nemáš jinou možnost. Když mi tu knihu doneseš, půjdeme ho zaříkat společně, protože ty latinsky stejně neumíš. Dobře, přinesu ji. Najdeš ji v kla... Zkusím to. Zastav na chvíli, jenom tě prohledám. Stoj! Co? Nařízení pána. Ty se mi chceš hrabat ve věcech? To nemyslíš vážně? Ne, to ne. Ten poklad, za kterým jsi mě poslal... Našel jsi ho? Patří Beranovi. Ale to se... Poslyš, Kuneši, už se na to nemůžu dívat, jak tady strádáš. Jak by se ti líbila práce? To jako... V Přibyslavicích. Celou osadu... Sekat dřevo bych mohl. Jak co za to? Máš šanci začít novej život. Pro jednou v životě spolkni svoji hrdost a využij příležitosti, dokud ještě můžeš. To se ti snadno řekne. Nerad to říkám, ale máš pravdu. Od doby, co mě stará opustila, ale na chlast mi nešahej, to je to jediný, co mám. Fajn, já tebe. Bambu. Měj se pěkně. Pojďme.
s tebou. Pojďme si. No. Já. Já. Lidičky zlatý, nenechte nebožečku ohlad. Mějte slidování, co si mám já, chudák počí. Zikun spálil domov na prav. Co bys potřeboval? Poslyš, už jen kvůli tomu bys... To je skoro stejná práce, jako co jsem dělal v dolech. Pravda. U nás sice není ani důl, ale kdyby jsi vzal na starost obchod, dost by... S obchodem si rozumím, ale nebude to... Hele, já jsem v Přibyslavicích richtář a jednou to určitě dotáhnu vejš. Takže by ses mě měl držet, dokud mám ještě vůbec zájem, ne? No něco na tom bude.
Vždyť já tě znám jako malýho kovářovic kluka a najednou je z tebe richtář. Tak dobře, ten obchod beru. Naschledanou. Co? Ty tam, zůstaň na místě. Dej se. Dobře. Budeš se zodpovídat za svý přestupky. A mám tě, svinskej vrahu. Tady nikdo trestu za vraždu neunikne. To si teď moc dobře zapamatuješ. Půjdeš hezky do basy a doufám, že tam zhenieš. A dost, co je to za drzost? To mě chceš namíchnout? Na co si to hraješ? Na to ti vážně neskočím. Tak tedy do basy. Tam se ti bude líbit. Na takově...
Já! Já! Sakra! Já! Já! Tak co? Chtěl bych využít... A co by si spřál? Určitě potřebuju ranhojiče, aby mě ošetřil. A pak horkou lázeň a vyčistit oblečení. Uvidíš, že budeš nad... Zdravím, Jindro. Nechceš zase něco Jo, to byla. I když ošetřovat, jen teď už je docela pozdě na to si...
Hele. Mám ten prst. To se, kuno, prohne. Klidně vypiju celou hospodu, jen abych to pěkně zúročil. A máš tady něco, aby ses taky mohl napít? Díky.
Podracka. No, že se... Pořád chceš něco... Zahrajem si slepou... Fakt chceš dělat... Já... Dobře. Skvěle, pojď. Tady v té stodole nás nikdo neuvidí. Stydíš se? Je to hra pro malé děti. Samozřejmě, že se stydím. Vždyť dospělí to taky hrajou. Ale jenom, když jsou ožralí. Budu slepá bába. Láska je slepá. Ty drzoune. Slyším líp než netopejr, takže nemáš žádnou šanci. A já jsem tichej jako kočka, nemáš šanci. To se uvidí, ale hrajeme jenom tady ve stodole, ano? Tak mě roztoč, no tak, na co čekáš? Slepá bábo, kam tě vedu? Do kouta tě nezavedu. Co to bylo? To zbyl ty? Jenom počkej, já si tě najdu. Tak vidíš, slyším líp než sova. Šmankote, já mám venku prádlo na kropení, musím ho sebrat než úplně pro... Ale ne, už je úplně promočený. Budeš to muset dát uschnout k peci. Ne, to by akorát načichlo kouřem. Pomoz mi to odníst na seno. Já jsem úplně durh. Snad se nebojíš bouřky. Teď už ne. Ohledně té noci. No jo, ani... Nemáš vůbec zač.
Seš... A vůbec? Jak to je? No, budem přece spolu. Ty seš teda váž... Samozřejmě. Za normální... Táta! Jo, teď by ses asi musel zeptat straight. Myslím, že Pešek by mě hnal úplně stejně. Pokud by must... Jako věno bych měla pite... Ale vážně, Jindro. Mám hodně povinností, ale... Ale já vím, typo. Hele, vzít se nemůžeme. A mít se. Nechceš zajít na... V tomhle počasí? Nauč ovládat koně! Zdravím! Hodně štěstí.
A rád bych... Že... Pán Bůh, hodně štěstí. Pojďme s... No. Be. Když ještě něco má... Bůh tě opatruj. Pojďme si. A co? Do... Já. Aj! Já.
Já. Au. Mládenče, určitě chceš vědět, co ti pán Bůh přichystal. Proč ne? Vidím panu v červených šatech, vidím jiskrný oko a slyším zvonivej smích. Vidím velkou lásku. Je to? Josef. Ne? Děkuji ti. Tady máš peníze. Já děkuju, milostivej pane. Málo kdo je ke starý bábě takovej jak ty. S pánem Bohem. S pánem Bohem. Tak hodně štěstí. Snad ti budu... Hodně štěstí. Něco bych... Že... Vidíš, že se dokážeme domluvit. Hodně štěstí. Rád bych... Co bys... Vidíš. Já. Česne, cibule. Chleba. Yeah.
Co ty tak? Hodně štěstí. Chci pro... No... Rád bych... Že... Tak se mi to líbí. Jo. Dobrej. Měj se. Dal bych. Měj se pěkně. Jsem k tvým s... Naschle. Rád bych pro... No. Bůh tě opatruj. Něco... No. Hodně štěstí.
něco... Jo. Úctivě. Naschle. Něco by... No. Yeah.